takže jenom se koukneme, jak se mění vatička v Kaifunu V4. V první řadě uzavřu likvid, spodní kroužek uzavřeno. Nyní otočím, aby mi nevytekl, a rozšroubuju v této, v jiném závitu. Vyjmu, je to plné likvidu, před chvílí jsem ho tam nalíval. Sundám kroužek, vytáhnu vatičku, ještě není moc suchá, a zažavím si. Spirálka je 0,4 kantal, je tam zhruba od Vánoc nebo od Nového roku. Připravil jsem si proužek vatičky Muji. A natáhnu do prostoru spirálky. Osadím kroužek. Upravím si dovnitř. Zakápnu si vatičku. Sestavím, odjistím, pustím likvid a to je všechno.